Lukáši, vítej ve Slávi, ještě v neděli jako hráč Plzně hostující v Budějovicích proti Zlínu. Dneska už jako hráč Slávy tady v Edenu, těšící se možná na Ligu mistrů, tak jak ti to zní? Zní to neuvěřitelně, ten příběh je krásný, vlastně bylo to hrozně rychlý, všechno se to seběhlo fakt strašně rychle. Já jsem strašně šťastný, že můžu být tady v Edenu a jak říkáš, pomoct Slávy dosáhnout těch cílů, co budou potřebovat. Předpokládám, že ještě pár dní nebo týdnu zpátky by ti něco ani takového jakoby nenapadlo, protože jsi v Budějovicích hostoval z Plzně. Jak dlouho jsi se třeba rozhodoval? Tak přesně tak, nečekal bych to, ale nerozhodoval jsem se ani chvilku, bylo to vlastně hned jasný, protože Slavia je největší klub v Česku teďko a nejúspěšnější, takže pro mě je to skvělá výzva, hrozně se na to těším a nerozhodoval jsem se ani minutu. Ty jsi levonohý hráč, který současný kádr tolik nemá. Postavou jsi podobný Hardovi Zmrhalovi. Už ti to někdo předhodil, že tě s ním budou srovnávat, že vlastně odešel, přicházíš jako náhrada za něj a asi to je, by bylo ideálně navázat na jeho úspěchy tady. Určitě, určitě. Mluvil jsem s trenérem Trpišovským, který mi vlastně o tom říkal, že jsme podobní i typologicky, takže doufejme, že navážu na ty jeho úspěchy tady ve Slávii, protože je to fantastický hráč a půjdu v jeho šlépějích nebo v jeho krocích. Možná přeci jen v lize nejseš tak dlouho, předtím si hrál v druhé lize, jak by se s fanouškům představil, protože teď naposledy jsi nastoupil třeba dokonce na levém beku, často hraješ na křídle, hodně v záloze, tak kde se ti třeba hraje nejlépe? Tak představil bych se asi tak, že jsem levonový hráč, jsem takový univerzál, můžu nastoupit na víc postech, nejlíp se mi určitě hraje na levý záloze, kde jsem to odehrál nejvíc. V obraně si myslím, že to není úplně ono, tam jsem spíš tak zaskakoval a myslím si, že nemám problém hrát ani přes nohu, takže na obou křídlech je to asi nejlepší. Dneska jste se dlouho bavili s trenérem Trpišovským, krom toho, že bys chtěl, abys nahradil Jardu Zmrhala, o čem jste se ještě bavili? Tak říkal mi vlastně, jak to tady chodí v celém klubu, co by pro mě bylo nejlepší, jak pracovat, jak vlastně se zžít tou kabinou, vlastně co dělat pro to, abych tomu týmu pomohl a hlavně mi předával rady a zkušenosti pro to, abych tady do toho dobře vstoupil. Zítra, respektive v úterý, bys měl poprvé trénovat s A týmem. Znáš tady někoho, třeba bavil jsi se o ně s někým o přestupu? Nikoho tady pořádně neznám, vlastně znal jsem Alexe Krále, který odešel, to jsem znal z reprezentace do 21 let, ale jinak tady nikoho pořádně neznám, takže se těším, až kluky poznám a už se těším na trénink. Vlastně přicházíš do klubu, kde je velká konkurence, nabitý kádr, jak se s tím chystáš popasovat a s čím třeba se do Slavie vůbec přicházíš? Tak pro mě je to především velký krok kupředu a vlastně fantastická příležitost a přicházím s tím, že pokusím se co nejlíp vypořádat s tím tlakem, který ve Slavii určitě je velký a ta konkurence je tady velká, těch hráčů je tady spousta na obrovský úrovni, takže doufám, že se tady dokážu prosadit a hrát co nejvíc budu moct. Přicházíš vlastně na začátku reprezentační přestávky, je to pro tebe lepší, že budeš mít určitý čas na tu adaptaci tady v kabině? Určitě, určitě, přesně jak říkáš, bude to pomoc, protože vlastně teďkon budeme mít chvilku na to se potrénovat a zžít se s tím týmem, takže určitě mi to pomůže. Jsme tady v Edenu, pokud se nepletu, tak ty jsi tady ještě nehrál jako soupeř nikdy, tak jak se těšíš, až vlastně nastoupíš tady poprvé jako domácí hráč? Přesně tak, nikdy jsem tady nehrál, byl jsem se tady vždycky jenom podíval, takže těším se maximálně, vlastně vím, že fanoušky tady máme fantastický, takže na to se těším ohromně a už aby to tady bylo.